Dobrý den. Jmenuji se Daniela Kovářová a dnes vám odpřednáším téma manželského majetkového práva. Na začátku se musíme ujednotit na několika termínech. Já vám je vyložím, protože nový občanský zákoník obohatil české rodinné právo o nové pojmy. Prvním pojmem je obvyklé vybavení rodinné domácnosti. Neplést, prosím, s termínem základní vybavení rodinné domácnosti. Obvyklé vybavení rodinné domácnosti je soubor, který běžně členové rodiny používají pro své životní potřeby. Není přitom rozhodné, kdo tu věc přinesl do manželství, ani kdo a jak tu věc používá. Mezi jednotlivými rodinami budou velké rozdíly, nejenom v tom, kdo jak co používá, ale v tom, co si která rodina nakoupí. To znamená, není jednotná definice a popis přesně jednotlivých věcí. V některé rodině obvyklým vybavením rodinné domácnosti bude třeba myčka na nádobí, v jiné výše finančně postavené rodině osobní auto. V takovém případě se můžou soubory obvyklých vybavení rodiny od rodiny lišit. Dalším novým termínem je základní vybavení rodinné domácnosti. To je soubor věcí, který nezbytně každá rodina potřebuje k uspokojování základních potřeb, k takovému vlastně fungování rodiny, jako například talíře, příbory, ložní prádlo, závěsy. To znamená, výčet těchto věcí bude v každé rodině stejný, bude se jenom lišit jejich cena, protože některá rodina bude používat umělohmotné příbory nebo příbory z aluminia a jiná rodina bude jíst na stříbře. Takže v tomto smyslu je třeba pojmy rozlišovat. Tak, téma, které nás zajímá, je společné jmění manželů. Nový občanský zákoník přinesl trošku jinou definici společného jmění manželů. Já vás na odlišnosti od předcházející právní úpravy upozorním. V zásadě je právo, rodinné právo, i ve staré úpravě, i v nové koncipováno tak, že poskytuje pozitivní definici, to znamená výčet, co do společného jmění manželů patří, a negativní, to znamená, co naopak nikoli. Pozitivní definice říká, že všechno, co jeden nebo oba manželé nabyli a získali za trvání manželství, patří do společného jmění manželů. Vlastně taková obecná zásada v případech sporu nebo nejasností nebo nedostatku důkazů je vše ve prospěch společného jmění manželů. Co tam naopak nepatří?